Milane, pojď. Uděláme dobrý. Tak to já na ty. Viděli jste, on ti stříbne hubu. Jana! Jdeme nějakou mikinu. Máš nový boty, proč se bereš hned? Protože! Teď si vzala krátký tričko, proč máš ten náramek? A konec! Jako, ty jsi to natáčela. Co mám zvolit to těbice? Emil přibývá. Co mi furt bereš ty čopici, ty děcko? Ty si koupit toho vibrátora? A bom, vrbová ze schodu. A takovou držku. Umíš přemet? Udělej přemet, vrbová. Dělej, no jako Jana. Ty to tam dala. Tak to beru. Já mám prostě to ručím suchalo. Co ty děláš? Ty mi kunda. Milane, tam máš to. Chceš? Chceš pití? Vyžíváme ho vete. Ne, vypil. Chceš pití? Znak a s. Proč znak? Udělej přeměn, vrbová. Co jsem, vole, jaký Ježi, to nebolí. Co říkala? Jo, tak to jsme dělali přemety přes bratra. Oni přemet dělají. Dělej. To je hvězda. Čau. Hej, můj. Čeká na čeká. České. Já jsem česká, ne? Hej, čule! Ty vole, co to bylo? Co udělá? Ještě jednou. Ty to natočila. No. Hebe. A vrba, a zákon, a dopředu! A ty ti dělej přemet, Jano, dělej přemet. Koukejte na ní, jo, to je úplně hustý. Ne, já jsem na to už zvykla. Ale to děláš schválně. Já bych to mě udělala Mo. Udělej most a chyť se nohou. most, vole. No. Jakou ruku? Jak máš takhle úplně ruce u zeleně voda. Jo, takhle. Já když mu dala pusu, já bych to mohl. Takhle, za rameno. Fakt dobrá. Po semeno. Musím tě držet. Tak, tady. Dobrý, Verbová. A teď most. Dělej zase přemet, Jano. Krávy. Já bych využil jenom krávě.
No, já víš, co já na něho udělám. Já na něho udělám takhle. A on... Jano, přemetík. Jako dneska, ta nota, nebo ten tanec. Metík, nebo to byla. Nevím. Na metík.